Řeka Ohře v krajině Žatecké pánve. Tato kotlina jižně od Krušných hor v severozápadních Čechách díky příznivému klimatu a půdním podmínkám patří k nejúrodnějším oblastem Evropy a je považována za obilnici Čech. V žatecké krajině dominují převážně chmelnice. Chmel, zelené zlato z Žatce, je ceněno pivovary na celém světě. Uprostřed oblasti leží město Žatec. Žatecko bylo po mnoho století domovem Čechů a Němců. Dnes zde ovšem bydlí Němců málo, neboť většina musela po skončení druhé světové války svůj domov opustit. Tento film mapuje dlouhé společné dějiny těchto dvou národů v Žatci a na Žatecku od první zmínky o městu Žatci až do přítomnosti. V květnu 1618 začala po pražské defenestraci 30letá válka. Město se od počátku podílelo na povstání proti katolickým Habsburkům. Jak to připojení vlastně fungovalo? Fungovalo ve dvou rovinách. První byla, že žatečtí platili stavovské vládě vojenskou berni. A druhá část byla, že stavěli vojáky do krajské hotovosti, která se zúčastnila tažení stavovské armády. Po smrti římského císaře Matyáše v březnu 1619 české stavy jeho následníka Ferdinanda II. Neuznali za českého krále. Založili konfederaci a na generálním sněmu prohlásili katolického Ferdinanda jako sesazeného. 26. srpna pak zvolili pro země, které byly v konfederaci, nového českého krále, kalvínského Fridricha Falckého. Ten později vešel do dějin jako zimní král. Když se rozhodlo, že bude sesazen král Ferdinand II., a bylo rozhodnuto, že se stane českým panovníkem Fridrich Falcký, tak ten urychleně nemeškal a vypravil se do Čech. Cestou do Čech samozřejmě projížděl, protože vyjížděl z Václasenu, tak se zastavil také v Žatci v říjnu 27. října 1618. Měl velkolepé uvítání, protože už z toho důvodu, že 60 let před ním žádný český panovník město nenavštívil, dostal od měšťanů obrovskou dekorační měděnou mísu a byl ubytovaný v domě tehdejšího primátora Maximiliána Hošťálka. Ten dům dodneska stojí, je to bývalá stará pošta v sousedství radnice. V bitvě na Bílé hoře bylo vojsko českého krále v boji proti katolické lize poraženo. Město Žatec ovšem dlouho váhalo, zda se vítězům bělohorským podá. Albrecht z Valdštejna už někdy začátkem
listopadu ještě před bitvou na Bílé hoře obsadil Louny, které se mu vzdali, posílal do Žatce poselstva, aby se Žatec podrobil také, Žatec odmítl a k jeho kapitulaci došlo až vlastně na nátlak českých stavů, kteří v Praze kapitulovali a Žatec prostě přijal vojsko Valštejnovo do svých bran také. Valštejn mu okamžitě předepsal velkou pokutu a velké výpalné. Ale také císař se nyní krutě pomstil odbojným Čechům. Na tomto náměstí, v centru starého města pražského, v roce 1621 bylo popraveno 27 zástupců české politické elity a mezi nimi i Maximilián Hošťálek, primátor města Žatce, města, které právě v raném novověku reprezentovalo jedno z nejdůležitějších královských měst českých zemí. Volební království české bylo zrušeno a Čechy se staly dědičným královstvím habsburským. Přes 300 let až do vzniku první Československé republiky v roce 1918 zůstaly české země součástí habsburské monarchie. Žatec byl vzhledem ke své strategické poloze na křižovatkách důležitých obchodních cest pro válečné strany velice důležitý. Ve městě se nacházel velký proviantní tábor, ze kterého se mohla zásobovat armáda. Ale život byl velmi obtížný, protože město bylo prakticky neustále obsazeno armádou. A ta armáda si počínala značně neurvale. Problém byl v tom, že každý pluk, který bydlel, byl ubytován v Žatci, měl předepsané dávky, které má dostat. A ty dostávali proviantní důstojníci z toho kterého pluku. Jenže ti proviantní důstojníci s těmi zásobami šmelili a rozprodávali je. A na obyčejné vojáky často nezbývalo, tak ti vojáci si prostě brali sami, co potřebovali. Vestfálským mírem v roce 1648 skončila 30letá válka a Žatec ležel v troskách. Před válkou mělo město 4200 až 4500 obyvatel. V roce 1651 jich bylo pouze 2167. Ta porážka stavovského povstání měla i dva další velké důsledky. Jak už jsem říkal, tak město Žatec bylo jednoznačně utrakvistické. Samozřejmě bělohorští vítězové Habsburkové Habsburkům vůbec nepřišlo na mysl, že by povolili evangelické náboženství v Čechách. Bylo nařízeno, že každý, kdo nebude vyznávat katolické náboženství, musí Žatec opustit a musí se ze země vystěhovat. To platilo samozřejmě pro celé království. Někteří se na oko obrátili a konvertovali ke katolicismu, jiní to odmítli a počítá se, že asi 140 až 150 měšťanských rodin se ze Žatce vystěhovalo. Nyní docházelo ke znovu osídlování Žatecka Němci. Šlechta a církev měla zájem obnovit po dlouhé válce zdejší hospodářskou sílu a podporovala osídlování v těchto zdecimovaných regionech. Ale když studujeme knihu příchozích měšťanů, tak vidíme, že ten příliv nových lidí, jednak z Německa, hlavně z Bavorska a z oblasti Míšeňská, a jednak z německy mluvících částí Čech, jako je Slavkovský les a Podkrušnohoří, začíná přibývat. Ale stále do roku 1710 přibližně se městské knihy vedou v češtině. Až pak teprve začíná převažovat němčina.
Ale také v okolí města, které bylo převážně osídlené Čechy, je zaznamenán silný proud německy mluvících osadníků. O germanizaci ovšem přitom ještě nelze hovořit. Šlo o hospodářské zájmy. Území jižně od Ohře bylo před 30letou válkou ještě osídleno Čechy. Němců zde nebylo. To lze poznat i z názvu obcí, byly všechny české a teprve následně poněmčeny. Žatecký dialekt je také ze všech německých dialektů v Čechách ten jediný, který je franský. Nejsilněji příbuzným s nářečím, kterým se hovoří v severních Bavorech. Toto se dá nejlépe porovnat s okolím města Hof a Naila. Odtud museli přijít osídlenci po 30leté válce na Žatecko. V poslední třetině 17. století došlo k obratu i v církevním životě. Obyvateli byli znovu převážně katolíci. V letech mezi 1676 až 1684 byl postaven žatecký kapucínský klášter, který existoval až do roku 1950. Vedle konventní budovy byla založena bylinková zahrada. Tato klášterní zahrada je v současnosti malým parkem uprostřed města a slouží k odpočinku. V 18. století se plně rozvíjelo pěstování chmele a obchod s chmelem rozkvetl. V celé Evropě již bylo známo, že nejlepší chmel je z Čech. Již tehdy se velká část exportovala. V okolních vesnicích bohatí sedláci stavěli rozsáhlé chmelnice s tímto zeleným zlatem. Začátkem 19. století byl český chmel pro svoji kvalitu a cenu měřítkem pro celý evropský trh. Žatec se stal chmelařským centrem Evropy. Pěstování chmele, hlavně jeho česání, se časem stále zlepšovalo. Již v 80. letech 19. století byly první pokusy s nasazením strojních chmelových česaček. Ovšem ještě dlouho se chmel česal ručně sezonními brigádníky, kterých přijíždělo na Žatecko ze všech částí země až na 100 000. Dnes je nasazení strojních česaček chmele samozřejmostí. Od zavádění výhonků chmele, strhávání štoků na chmelnicích, až po jejich očesání a balení chmele, jeho úpravu a následnou distribuci, vše mechanizováno. Známkování chmele, které zahrnuje označování a ověřování místního původu chmele, začalo již v 16. století. Jemný aromatický chmel, žatecký poloraný červeňák, se dnes pyšní zeměpisnou ochrannou známkou Evropské unie. V 90. letech 19. století se export žateckého zeleného zlata razantně rozvíjel. Ve městě bylo mnoho obchodníků s chmelem a vznikaly velké chmelové sklady. Vynálezem telegrafu a telefonu se export mnohonásobně zvýšil.
Dopravu zpočátku zajišťovaly koňské potahy a později železnice. V Žatci vznikla chmelařská německo-židovská obchodní společnost, ve které byli dominantní židovští obchodníci. Měli spojení na trh v Norimberku a Bamberku a exportovali do celého světa, hlavně do USA a Jižní Ameriky. Také ovocné sady a zeleninové zahrady, pšeničná, žitná a řepná pole charakterizovala tehdejší Žatecko. Tamní sedláci si volili každý rok okurkového krále a každoročně se velkolepě slavila Chmelová dočesná. Mimochodem, tato tradiční oslava Žatecká dočesná je v současnosti největší lidovou slavností v Čechách a je starší než známý mnichovský Oktoberfest. V této době rostl podíl německy mluvících obyvatel, kteří již tvořili většinu. Tak v Žatci německý jazyk převážil nad češtinou. Samozřejmě němečtí řemeslníci a malorolníci severně od Ohře byli jednoznačně němečtí a neměli důvod mluvit česky, kdežto na jih od Žatce, kde byly velké zemědělské dvory a dobrá a úrodná půda, byli stále ještě čeští nájemní a sezónní dělníci, kteří si svoji mateřčinu ponechali. S těmi se museli němečtí sedláci domluvit, takže v tomto regionu došlo k určitému způsobu dvojjazyčnosti. Byla to taková promíchaná řeč. Například věta, tedy zde visí chmelové šišky, se v žateckém dialektu říkala. Češi a Němci žili spolu na Žatecku po staletí převážně mírumilovně. V revolučním roce 1848 ovšem zasáhl konflikt i žatecký region. Revoluční rok 1848 byl v Evropě rokem národního sjednocení a hnutím za nezávislost. To platilo hlavně pro Německo a Habsburskou monarchii, a tím samozřejmě i pro Čechy, Moravu a Slezsko. Nyní došlo k prvním konfliktům mezi národními skupinami. Výraznou cezurou v žateckých dějinách a vůbec v česko-německých vztazích je rok 1848. Tehdy se něco tak říkajíc láme, a to velmi, velmi zásadně. Česká komunita i v Žatci touží po svoji národní emancipaci a důležitější roli v rámci rakouského mocnářství. Rakouští Němci naopak mají problém s loajalitou vůči rakouskému císaři a víc hledí směrem do Německa. V Žatci rok 1848 je právě tím zlomem, když je to doba, kdy tam byl tehdy ještě český starosta František Jelínek, který podporoval, řekněme, ty landespatriotické tendence, ale také vyrovnání mezi Čechy a Němci. Naproti tomu žateční Němci volí do frankfurtského parlamentu, to jest do parlamentu budoucího sjednoceného Německa, a tak poněkud zrazují rakouské mocnářství. Zkrátka je to doba, kdy dochází, jak jsem říkal, k výrazné cezuře, a ty dvě komunity, jazykové komunity, pro něž se jazyk stává tím identifikačním znamením, se sobě vzájemně vzdalují. V roce 1848 byl také položen základní kámen pro kamenné divadlo v Žatci a v dubnu 1849 se uskutečnilo první představení. Brzy se toto divadlo stalo významným kulturním centrem města.
průmyslovou revolucí ve druhé polovině 19. století se počet obyvatel Žatce strojnásobil. Vedle pivovarů a sladoven vzniklo ve městě mnoho nových podniků. Byl zde cukrovar, kartonáška, podniky, které vyráběly kovové produkty, dráty, konzervy, plech. Dokonce výrobna strunných hudebních nástrojů, pian. Žatec se stal železničním uzlem a byl tím přímo spojen s nejdůležitějšími obchodními centry v Německu a Rakousku. Většina podniků byla v německých nebo židovských rukou. Židé se nyní znovu vraceli do Žatce, kde jim byl na nátlak českého sněmu a uzákoněním císařského dekretu znemožněn pobyt v více než 200 sídlech. Teprve v roce 1864 byla v Žatci znovu založena židovská obec. 19. března 1872 byla posvěcena nová synagoga, druhá největší v Čechách. Boj o nadvládu v Německu vedl v roce 1866 k takzvané německé válce mezi Habsburskou monarchií a nově sílícím Pruskem. Po prohře mnohonárodního Rakouska v rozhodné bitvě u Hradce Králové, Habsburkové už nemohli ignorovat požadavky národních skupin v monarchii. Uherské království dosáhlo roku 1867 rakousko-uherským vyrovnáním vnitřní nezávislost. Nyní existovala dvojitá monarchie. Českému národnímu hnutí však národní rovnost přiznána nebyla. Čeští politici požadovali také vnitřní nezávislost českého státu s vládním sídlem v Praze. Němci v Čechách ale toto kategoricky odmítli, protože se nechtěli stát menšinou pod českou nadvládou. Byla to pro ně více než existenční záležitost. A Žatec hrál v této situaci velkou roli. Zde bych připomenul takzvaná Bádenyho nařízení z roku 1897. Tehdejší vláda ministerského předsedy Kazimíra Bádenyho, tedy rakouská říšská vláda, navrhla a v podstatě prosadila jazykovou česko-německou rovnoprávnost v Českém království, což ovšem v tom německojazyčném území, zejména v severozápadních Čechách, vyvolalo veliké demonstrace a kravály. No a právě Žatec byl místem, kde v roce 1897, přestože Bádenyho vláda krátce na to padla a nařízení byla odvolána, tak v Žatci došlo ke konfliktům. Německé obyvatelstvo, především studenti, členové buržáckých spolků, útočili na české budovy, vymlátili několik oken a tak dále, docházelo k rvačkám po hospodách. I tyhle ty někdy krutější, někdy úsměvné záležitosti patří ke společným česko-německým nebo německo-českým dějinám nejen v Žatci. Tak dalším příkladem můžou být i osudy těch menšinových škol. Konkrétně menšinová škola v Žatci, když nám tu vzniká, tak je jaksi centrem útoku německého obyvatelstva, které se rozhodlo, že tu školu zlikviduje. A tak se shromáždilo kolem té školy a za zpěvu německé písně Wacht am Rhein, což samozřejmě v případě Žatci, který leží na Ohři, působí trochu komicky, nebo může působit pro někoho trochu komicky, tak se snažili tuto školu zlikvidovat.
Násilí vzešlo ve výrazně českých regionech od Čechů proti Němcům a jejich institucím s podílem obou národních skupin. Koncem 19. století byl Žatec většinově německým městem. Bydlelo zde celkem 16 000 obyvatel a z toho bylo jen 10% Čechů. Existovala tu i početná židovská obec. Zdejší Židé se cítili být převážně Němci, ale svému náboženství zůstali věrni. Počátek první světové války byl v Žatci, jako v ostatních městech, přivítán s nadšením. Čeští a němečtí obyvatelé šli společně do války a bojovali spolu na frontách. Žatec se stal též lazaretním městem. Počet zraněných stále stoupal, protože kapacita nemocnice již nestačila, byly zřízeny další 4 lazarety. Situace ve městě se stávala stále kritičtější, počet padlých žateckých občanů v této válce stoupal. Rostly též ceny potravin. Navíc docházelo ke špatnému zásobování obyvatelstva a důsledkem toho vypukly nemoci, hlavně chřipková epidemie v roce 1918. Krátce před koncem války dosáhl český národ státní nezávislosti na zhroucené habsburské monarchii. 28. října 1918 byla v Praze vyhlášena Československá republika. Revolučním národním shromážděním byl zvolen prvním prezidentem Československa Tomáš Garrigue Masaryk. 21. prosince 1918 se vrací z exilu a je triumfálně uvítán v Praze, kde převzal vládu. Tak se stalo, že z dřívější privilegované německé většiny v českých zemích se stala menšina. Stejně tomu bylo v Žatci.